O Velikonocích proběhlo spousty vinařských akcí. Jednou z nich byla velikonoční výstava vín v Lohovci. Lohovecký kulturní dům zaplnilo letos rekordní počet vín a i nadprůměrný počet návštěvníků. Vystavovatelé měli co nabídnout. Přes 800 vzorků mohli návštěvníci od místních vinařů i vinařů z okolí ochutnat již od 10. hodiny dopoledne. A jak si pochvalujete spolupráci s obcí? Spolupráce s obcí je příkladná. Starostovi jsem děkoval obecně už při proslovu v poledne, jsme vyhlašovali vítěze odrůd. Bez jejich pomoci bychom se neobešli. Zázemí kulturního domu, které nám velkoryse poskytl, je nedocenitelné, včetně jeho organizačních zkušeností. Kolikátý ročník víme? To je právě to, co nikdo neví, nebo aspoň všichni říkají, že nikdo neví, ale asi 51. Výborně, takže už to má nějakou tradici. Letošních vzorků je opravdu mnoho. Kolik? 812 a je to pravděpodobně rekord místní výstavy. Dokud bývaly oblastní výstavy, které tady byly dvakrát, tak bylo přes 1000, ale letos je to 812, což opravdu je rekord oblastní výstavy. Šampion bílých vín známe? Známe, vinařství Hrozínek, mladý nadějný vinař, všemi oblíbený, bohužel není rodilý Lohovčan, ale odpustili jsme mu to. Výborné víno Rulandské šedé. A víno červené? Machálková Romana, z Valtic, Neronet, méně známé červené, 2018, krásné víno. Kromě toho mají ještě dva další šampiony odrůdy. Trendem letošní sezóny bude růžové opět nebo nebude? Myslíme si, že ne, myslíme si, že vrchol popularity už má za sebou a doufáme, že bude příklon k suchým bílým vínům. Jak si pochvalujete návštěvnost, vypadá to, že je krásná? Vypadá, že po dvouletém půstu, který byl dlouhý a nepříjemný, tak přece jenom lidé si cestu zpátky našli. Teď nám hraje cymbálová muzika, jaká? Je to cymbálová muzika Kamenica, valná většina je našich lohoveckých rodáků. Jsme za ně velmi rádi. Letošních vzorků, bílých, růžových, červených či frizante, bylo 812. Z toho bylo uděleno 33 zlatých medailí, 42 stříbrných a 39 bronzových medailí. Celkově bylo uděleno 186 diplomů. Šampiona bílých vín nám sám představil Adam Hrozínek, majitel vinařství Hrozínek. Vinařství Hrozínek, šampion bílých vín, představte nám víno. Tak je to Rulanda šedá 2020, je to polosladká Rulanda, zrála nějakou chvíli v dubových sudech, takže je tam pěkně cítit lehce do vanilky nebo taková prostě nazrálost. Jo, jinak je to i pěkná kyselinka, takže takové harmonické víno si myslím. Takže taková topovka na letošní léto? Na léto může být, je to takové trochu silnější víno, takže to není úplně taková bazénovka nebo takové letní pití, ale jo, myslím si, že může být. A vinařství Hrozínek, jakou dlouholetou tradici má? Dlouholetou úplně ne, my jsme jako na trhu takto 2017, takže dejme tomu 5 let. Když se dával letošní víno tady do soutěže, myslel jste si, že vyhrajete, že budete šampionem? Ne. To dávám spíš jenom tak, že to ten místní koš, protože víno vyrábím tady v Lohovci, místních hroznů víceméně, takže to dávám spíš, jako abych podpořil tady nějak tu tradici. Tak. A kolik vzorků jste dával do letošní soutěže? Tuším 9 vzorků. 9 vzorků. Ještě některé mělo takovýto úspěch podobný? Pálava vím, že byla pěkně hodnocena, byly tam, myslím, mají Rulandské šedé, které byl letošní, taky měl nějaký diplom, růžovka, něco tam mělo. Víno teklo celý den proudem. Návštěvníci si plnými doušky užívali krásný sluneční den. Kdo si chtěl v klidu povídat u skleničky vína, využil slunečních paprsků a usadil se před kulturním domem, ať už na lavičku, nebo třeba i na trávník na dece. Jedete přímo na tuto akci dneska? Ano, už jsme tady od pátku. A jak se vám tady líbí? Tak nám se tady líbí, pokaždý jsme tady. Takže se jezdíte častě s partičkou? Jezdíme, no. A které víno tady vám chutná nejvíc? Pálava. A vám červené třeba nějaké už jste ochutnal? Taky pálava. Co vám dnes chutná nejvíc za víno? Já jsem na ty červená vína, takže dneska mě oslovila Frankovka. A pro mladého muže nejlepší víno je které? Chardonnay. A pro mladou slečnu? Mi to vzal, tak Vlašák. A jak si hodnotíte vína? Jsou velice dobré, velice mě oslovili. A které nejvíc? No, já jsem oblíbený, jakože mám velice v oblíbě červené vína a proto mě oslovili hodně třeba Cabernet Sauvignon a tady tyto jakože druhý vín. Takže nějakého svého šampiona už máte? No, toho jsem ještě nevybral, ještě den je dlouhý. Takže budete ještě pokračovat do rána? Ano, budu pokračovat.
ještě budeme hledat. Věříme, že si každý našel toho svého šampiona a velikonoční koš si všichni užili. Organizátoři děkují za hojnou návštěvnost a již teď se těší na další ročník. Z Lohovce se s vámi loučí regionální televize Jih.